Vánoční jarmarky nám pomalu končí, blíží se čtvrtý advent a s ním letos zároveň i Štědrý den. Nahlédli jsme na jarmarky v obcích, školách i školkách. Pro mnohé je to jediná příležitost, jak podpořit činnost dětí a mládeže v kroužcích nebo pomoci někomu, kdo pomoc potřebuje. Vánoční jarmark na gymnáziu Velké Pavlovice pomáhá každý rok, kde je to zapotřebí. Nacházíme se na našem tradičním vánočním jarmarku, který se koná už, myslím si, že více než 10 let. Každý rok tady v tom předvánočním čase se scházíme s rodiči a studenti si vždycky připraví své výrobky, různé pečivo, rukodělné výrobky a další. Vánoční jarmark připravuje studentský parlament gymnázia Velké Pavlovice. Jak funguje takový studentský parlament? Studentský parlament vlastně organizuje nějaké aktivity, které mají zpříjemnit to bytí a žití u nás na škole. Snažíme se organizovat hlavně nějaké tematické dny, domluvíme si nějaké téma, podle toho se někdo obleče, uděláme si fotky a potom se snažíme organizovat i nějaké věci, které by se týkaly právě té činnosti dobročinné, většinou právě před těmi Vánocemi, kdy člověk má chuť a potřebu někomu pomáhat, tak jsme organizovali tady ten jarmark, kdy výtěžek potom věnujeme na dobrou věc. Jaké třeba další věci pro ten studentský parlament obnáší? Co to znamená pro studenty? Studenti se schází jednou za 14 dní z každé třídy. Jsou tam dva nebo tři studenti podle toho, kolik studentů v dané třídě je. A scházíme se vždycky v pondělí po vyučování a bavíme se o akcích, které chceme pořádat, nebo i o věcech, které třeba studenty v tu chvíli pálí nebo nějakým způsobem jim vadí. Jsou to třeba přeplněné autobusy, které nás tady v poslední době potrápily, nebo potom řešíme, co právě chceme udělat za další akce. Vánoční jarmark je jedna z aktivit studentského parlamentu. Takže, co všechno si tady žáci dneska nebo studenti připravili? Studenti si připravili různé rukodělné výrobky, ať už to jsou náušnice, nebo to jsou háčkované věci, nebo jsou tady různé kosmetické výrobky. Spousta studentů tady má vánoční cukroví, nebo i nějaké různé pečivo, koláče jsou tady. Čaj tu máme, nějaké rozlévané limonády a tak dále. To si studenti připravovali ve volném čase, nebo třeba měli na to i nějaké pracovní činnosti? Ne, všechno si to připravovali ve volném čase, případně háčkovali pod lavicí ve vyučování, takže všechno vzniklo doma anebo v jejich volném čase. A tak jsme se šli podívat k jednotlivým stánkům, co krásného studenti vyrobili a jak jsou šikovní. Děvčata, co jste pro dnešní jarmark tady připravili? My jsme připravili různé háčkované výrobky, vlastně, jak tady můžete vidět, máme čepice, máme čelenky, máme dokonce obaly na hrníčky a pak máme různé, jak se to jmenuje, podtácky. A to se vyráběli sami, nebo vám to třeba potají uháčkovala babička, nebo dnešní děvčata taky takhle háčkují? Ne, všechno máme dělané ručně a dělali jsme si všechno sami. Co pro vás tady ten jarmark znamená? Tak pro mě osobně to rozhodně znamená to, že můžu někomu pomoct tím vlastně svými výrobky, tím, že něco vyděláme a taky tady můžu uplatnit něco, co umím vlastně na dobrou věc, takže vlastně využiju to, co mě baví a zároveň má to dobrý účel. Pro mě to znamená takovou příležitost ukázat, co umím a pomoct na dobré věci. Takže můžeš teďkom představit, co tedy umíš? Tak já tady prodávám ozdoby a dřevěné prkínka a to jsou vlastně moje výrobky. Baví tě vlastně takhle vyřezávat ze dřeva, je to tvůj nějaký koníček od malička? Ano, občas vyřezávám asi už od svých 10 let. Děčata, co tady nabízíte a jak to tady dneska funguje? My tady nabízíme čokoládové wafle a obyčejné wafle, jakoby to jsou ty vanilkové a můžeme vám dokonce smíchat dohromady. A vlastně funguje to tak, že tady Oliver je pokladník, který napíše nám objednávku a ten to pošle do kuchyně a vlastně tam se to usmaží a namáže a připraví. A máme tady takovou provizorně vytvořenou kuchyni v naší třídě. Do této provizorní kuchyně jsme se propašovali. Teď jsme momentálně tady ve výrobně waflí, je tady taková manufaktura a studenti si to krásně rozdělili. Takže kluci tady dělají luxusní wafle. Opravdu se jim to podařilo nádherně nazdobit. A tady vzadu děvčata a taky kluci teda, tak se snaží tady wafle smažit. Holky, jak to jde?
Jo, dobře. Je to těžké vyrobit takovouhle vafli? Jakože ani ne, ale aby se to dobře dopeklo. Návštěvníci si na vaflích opravdu pochutnávali a u výdeje se chvílemi tvořila fronta, takže se dílo vydařilo. A vydařilo se opravdu všem a všichni mohli mít krásný pocit, že pomohou. Kam jde výtěžek z vánočního jarmarku? Letos jsme se shodli na tom, že ten výtěžek poputuje na dvě místa. Nejprve každý rok se ptáme studentů, jestli znají v okolí někoho konkrétního, kdo by ty peníze mohl užít. Tento rok jsme vybrali jednu holčičku s tělesným postižením, která bydlí tady v okolí. Zbytek výtěžku potom poputuje diakonii v Betlémě. Pan ředitel také zmiňoval, že dneska máte nějaký krásný koncert, takže co je vlastně tady tím zakončením dnešního jarmarku? Po skončení jarmarku začíná v 18 hodin v místním kostele vánoční koncert, který připravujeme se studenty, připravují ho studenti primy, sekundy a potom velký školní sbor, ve kterém zpívá momentálně asi 35 lidí a 10 lidí je v kapele. A budeme zpívat i lidové písničky, i nějaké populární, moderní vánoční písně. Nádherná akce pro dobrou věc. Za všemi těmi přípravami a prodejem výrobku je tu na práce a času studentů i pedagogů, kteří s nadšením připravují jarmark s jedním velkým cílem a tím je pomoc těm, kteří to potřebují. Byli jste svědky účasti studentů, kteří připravili vánoční jarmark, který se koná v podstatě pravidelně. Je to vlastně taková část adventu, takového těšení našich studentů na období vánočních svátků. Máme za sebou letošní rok 2023 a všichni jsme očekáváni toho, co nám přinese rok nový. Já bych chtěl všem studentům, pracovníkům školy, ale i našim rodičům, našich žáků popřát pěkné vánoční svátky, hodně zdraví v novém roce, a abychom ty úkoly, které nás čekají v příštím roce, dokázali tak dobře zvládat jako v roce v letošním.